jak mohu pomoci sobě i druhým? Možná si kladete právě tuto otázku. Leccos může mást. Pro někoho je informací z médií příliš, zvyšují úzkost. V tom případě omezme přísun informací. Jiný nenachází odpověď na otázky, které klade. V tom případě se ptejme. Souseda, který se lépe vyzná v internetu. Odborníka, dosažitelného telefonicky. Závislost na druhých je v tuto chvíli v pořádku. Starejme se o sebe navzájem. Pomáhejme si. Někteří z nás díky omezením získali čas. Krize je také příležitost. Můžeme nově objevit sebe, lidi kolem sebe, prostředí kolem sebe. Do všeho z toho je možné užitečně vložit energii. Pomáhání pomáhá.